No. To ty narosky dneska hezky začínají. Moji kamarádi, tak jak vidíte, už nejsem v civilu. Už jsem oblečený ve nemocničním. Hejte se, máme dneska 5. prosince. A já jsem tady od rána vlastně zůstal. A zítra na narozeniny mám nejtvrdší boj. Bude se mi dávat asi stent, to se ještě rozumím během dne, ale každopádně mi čeká už první operace. Takže já jsem vlastně advent neoslavil, já jsem vlastně narozeniny, zde někdo psal, že já se narodím vlastně až zítra, já jsem se narodil dneska z 5. na 6. o půlnoci. No a zítra 6.12. mi čeká první ze série operace. Hele, nejíst, nepít, nekouřit, ty vole, už to začíná. Nežvíka a něco za bombony. Tak hlejte se, běžně jsem vždycky tuto dobu slavil za strašidlama. Kon začíná šedit, Mikuláš je razo a já jsem jde ve špitál. Přátelé, zítra někdy po poledni začne točo. Já se půjdu podívat třeba tady, kam mi to zítra povezl. Říkali tam do prvního patra, tak to musím rozkoumat. Takže přátelé, zítra budu mít rande tady. Tak to se pak těším. No, už se to blíží. Takže poslední večeře páně, ty vole. Pak jde nic a pozítří další jídlo, ty vole. Tak hele, už mám kanilu a nejdám, že začíná, ty vole. Oni nakonec ty narozeniny budou dobrý. To se budeš divit. Tady zítra budu vystupovat, vole, po obědě. Tady. Nic, já si dám malý kafe. A přátelé, už jsem z toho čípek, to znamená, budu čekat velké věci. A zase říkal sestřice, říkal, místo dortu jste mi dali čípek. Já říkal, toto slavím ty narozeniny docela pěkně. Tak, takže flaška pro oslavence nebude, hele. Ta bude až zítra, prej. No, uvidím. Čípek zatím sleduju, co bude dělat. Zatím hodina a nic, ty vole. No, se tak nějak jako tady rozkmitávám. Přátelé, ono to je docela srandy kopec teda. Ale na druhou stranu, zítra to bude dramatičtější a zítra to bude after party, takže zítra asi nic nenatočím. No a pozítří, hlejte se, když to všechno dobře klapne, tak bych mohl možná, velký možná, jít na kauze. Ale dočasně. Nicméně, přátelé, docela se na to začínám těšit, protože já mám rád výzvy a hlavně takhle veliký. Takže jako nebude to snadná drahá moje, ale takový je život. No, já mám ten 6. prosím trošku proklatej, že jo. Já jsem se na něj ženil, narodil v té půlnoci a ještě budu na to operaci, ty vole, já jsem mam. Přátelé, to bude prdel, to bude kopec randy. Takže vy se zatím mějte, dejte na sebe pozor. No a já už to vlastně dneska ukončím a uvidíme se asi u nějakého dalšího videa, ty vole. Ale jestli budu natáčet v nemocnici úplně, hledajte se, to fakt nevím, přátelé. Opravdu nevím. Protože začíná to být takový nějaký veselý a takový dramatický. A chci mít taky trošku klid a chci odpočívat. Jo, takže teď sednu, budu to stříhat, spíš lehnu. No a uvidíme. Jo? Takže chtěl jsem něco natočit o tom pavilonu, co ležím, ale no, výhledově uvidíme. Takže zítra mi držte palce, přátelé, protože moje after party začne něco po 12. hodině a bude něco přes hodinku. To si píš. A bude dobrá, vole. Jo, co ještě mám? To jsem dostal, přátelé, jsem dostal ty do břicha, dvě injekce. Já se jako nenudím. Takže jako ještě to jsem vám úplně říct. Jako mě popichujou ze všech stran. Tak jo, a ten prdeček vlastně úplně konec. A zítra mi držte palce. Jo, a nezapomeň švihlíku, na teda dislike. Na Tomáš jedinej koule. Ahoj. Ahoj, přátelé, mám vás rád. Čau, ahoj Lukáš. Klaun se do mě strefil na první hod a koukal.